špatnou brzdnou dráhu v těch různých rychlostech, jo? Abyste věděli, jaký se třeba máte utvořit bezpečný odstup od těch vozidel, které jdou před váma. Kolik máme mít bezpečného odstupu? 2 vteřiny. Tak 2 vteřiny, jo? Vteřinu na reakci a prakticky vteřinu na to, aby jsme dobrzdili o něco dříve. Uvidíte, že když začnete brzdit ve stejný okamžik, nemusí to znamenat, že vždycky dobrzdíte, záleží, jakým sedíte v autě, jak máte to vozidlo vybavené, jaký máte pneumatiky, jak je máte nahuštěný a tak dál. Takže na začátek bychom si udělali test na brzdy. Vy byste se tady od začátku rozjeli byste se zhruba na 50 km rychlost. S tím, že u těch kůželů na ploše, já vám ukážu, ještě řeknu vám do vysílačky, tak dupnete na tvrdo na spojku na brzdu a necháte to na autě, aby dobrzdilo. Jo? Uvidíme, kam dojedete a vyzkoušíme si, jak který auto brzdí a jak by to vypadalo, kdybyste jeli všichni za sebou a ve stejném místě dupli na brzdu. Jo? Tak, takže...
když pojedete za nima, je to na přítěž, když pojedete před nima, jo? Nemají potom šanci do brzdy. Tam bojkou do toho, že já chlejím, ale já nechci kupovat.